Price Tomáš, Rally Sport Kovář RSK tým, Škoda Felicia a jsou ze Smrzovky. David Kovář a Tomáš Preisler. Prosím, je oba na slavnostní pory vítězů, aby si oni užili mažetek. Takže to jsou druzí v kategorii. Ceny předává Petr Veselý. A teď si připravte velký potlesk. Prosím pozej pro fotografii. Potlesk od diváků, pochopitelně.